Část klientů zkrachovalé firmy H-System má měsíc na vystěhování ze svých bytů. Jedná se přibližně o 60 rodin. Právě tak rozhodl Nejvyšší soud. Vyhověl žalobě insolvenčního správce, který chce domy prodat a z výtěžku pak uspokojit i další poškozené klienty. Dodnes přitom soudy nižších instancí rozhodovaly vždy ve prospěch obyvatel domů. Argumentovali tím, že byty družstvu sice nepatří, ale vystěhování lidí, že by bylo v rozporu s dobrými mravy. Nejvyšší soud má ale jiný názor. Ty závěry neodpovídají judikatuře k výkladu dobrých mravů a neodpovídají ani tomu, co by mělo být považováno za omluvitelný omyl z hlediska legitimního očekávání při tom chování, které se odehrálo v tom krátkém časovém úseku od listopadu 98 do listopadu 99. A hlavní aktéři obou stran sporu teď ve studiu Událostí komentářů. Martin Junek zastupuje lidi z družstva Svatopluk a Josef Monsport je správcem konkurzní podstaty zkrachovalého H-Systému. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer. 18 let soudů. Jak, pane Junku, hodnotíte ten dnešní verdikt a jeho zdůvodnění, které jsme alespoň zkráceně slyšeli? Tak je to pro nás šokující rozhodnutí. Naprosto jsme byli překvapeni a to velmi nemilé. Nedokážeme si vůbec představit, že bychom měli vyklidit ty domy během 30 dnů, natož pak tedy vůbec, že bychom je měli vyklidit. Ti lidé do toho dali svoje vlastní úspory a nemají víc peněz na to, aby si pořizovali nové bydlení, čili jsme v zoufalé situaci. Pane Monsporte, vaše reakce na rozsudek? Tak jak to pojmout? Říci jenom to, že jsem spokojen s tím, že Nejvyšší soud akceptoval veškeré dovolací důvody, které jsme uplatnili. Právní a skutkové by bylo málo. Je potřeba pochopit podstatu věci, o kterou jde. Dneska se celý den v různých reportážích, omlouvám se, to slovo žongluje se slovem spravedlnost, nespravedlnost. A dneska je to zaměřeno vlastně na ty klienty bývalé H-Systému, kteří bydlí v Horoměřicích. A ti to pociťují jako nespravedlnost a tak to někteří komentují. Jak si se zapomněl v těch komentářích na to, že se pohybujeme v konkurzním rámci, nikdo z reportérů jakékoliv televize, možná to nastane příští dny, nenavštívil ty stovky a stovky nebydlících bývalých klientů H-Systému, kteří tam dali taky milion. Žádné bydlení za to nedostali a měli tu smůlu, že už neměli možnost obsadit žádné rozestavěné domy, protože žádné prostě nebyly. Takže kdybyste položili otázku těmto nebydlícím bývalým klientům H-Systému, já jsem povinen z zákona dbát na poměrné uspokojení všech pohledávek a spravedlivé uspokojení poměrné mezi všechny konkurzní věřitele, tak nepochybuji o tom, že ti by naopak zatleskali a řekli by, z našeho pohledu je to spravedlivé, protože konečně se s námi začalo nakládat rovným způsobem jako s těmi dalšími. Jinými slovy, vy nechcete z těch zhruba tisíce poškozených výjímat tuto jednu množinu horoměřickou, řekněme. Zákon mě to zakazuje. Dobrá, pánové, za okamžik budeme pokračovat, ale ta kauza začala před čtvrtstoletím a Jakub nám teď připomene ty nejzásadnější okamžiky, abychom měli přehled. Ano, kolikrát jsme už o H-Systému mluvili v médiích, tak připomeňme, že se táhne opravdu tahle kauza už od 90. let. Přes 1000 lidí kvůli tomu přišlo o miliardu korun. Podnikatel Petr Smetka založil stavební firmu v roce 1993. Měla budovat cenově dostupné rodinné domky. Výstavba domů začala o 2 roky později ve Velkých Přílepech a také v Horoměřicích, to je kousek od Prahy. Dokončeno jich bylo 34. H-Systém se dostal do potíží a jeho věřitelé už v roce 1997 podávali návrh na konkurs. Tehdy také založila část poškozených klientů zmíněné stavební družstvo Svatopluk. V něm chtěli pokračovat ve výstavbě. Správce konkurzní podstaty Karel Kudláček jim to za určitých podmínek povolil. Jeho nástupce Josef Monsport, náš dnešní host, ale později obyvatele dostavěných domů vyzval, aby je vyklidili a umožnili jejich prodej. Členové Svatopluku se s ním od roku 2000 soudí. Tedy soudí proto, aby se vystěhovat nemuseli. U soudu nižších instancí, jak jsme říkali, uspěli. Nejvyšší soud ale právě dnes rozhodl, že do měsíce musí z domu odejít. Těch soudních sporů bylo v kauze pochopitelně víc. Od roku 1999 policie i justice vyšetřovali jak představitele Svatopluka, tak zakladatele H-Systému. První dostali podmíněné tresty, u druhé skupiny to bylo komplikovanější. Petr Smetka si odpykal 12 let ve vězení. Ostatním později pomohla amnestie prezidenta Klause. Ode mě je to zatím všechno. Ano.
My tady pokračujeme. Reakce lidí, kteří se dozvěděli, že by měli z těch domů, které jednou zaplatili, pak znovu zaplatili dostavbu, odejít, byly pochopitelně velmi emotivní. Najde se, pane Junku, mezi nimi někdo, kdo je ochoten vůbec přemýšlet o tom, že by do toho měsíce zbalil kufry a odešel? Nenašel jsem dneska nikoho takového na místě. Bavil jsem se prakticky se všemi, kteří jsou doma v tuto chvíli. Rád bych reagoval tady na pana Monsporta. On se vždycky ohání tím, že jsme obsadili domy. To je naprostá nepravda. My jsme od prvního konkurzního správce získali svolení, a to písemné svolení k dostavbám. My jsme sdružili v družstvu Svatopluk 700 rodin, které se snažili nějakým způsobem nestratit ty vklady, které dali do H-systému, protože v H-systému zbyl ohromný majetek v podobě nemovitostí a pozemků. My se tady dneska bavíme o nějakých desítkách milionů korun, ale jsou to stovky milionů korun a miliardy korun, které konkurzní správce prošustroval s dovolením v tomto konkurzu a rozprodal je za naprosto mizivé ceny někomu neznámému. Vždycky to byl inzerát, který byl jenom mizivý v novinách, titěrný inzerát, na který se ozval vždy jen jeden zájemce. Čili máte pocit, že ta konkurzní podstata se neprodávala žádným způsobem? Ano, jsme naprosto přesvědčení o tom a dokonce se domníváme, že doktor Kudláček byl zaměněn za doktora Monsporta úmyslně, aby k tomu mohlo dojít. Pane Monsporte, stavebníci nejsou právníci, jsou to laici. Jak si měli podle vás vysvětlit to, že jim první konkurzní správce, pan Kudláček, řekl ano, budujte, stavějte, a potom přišlo rozhodnutí úplně opačné? Na co se měli tedy spolehnout? Já rád odpovím, ale nemůžu nereagovat na to, co řekl pan Junek. Ono lži, pomluvy, udávání je pracovní metoda SBD Svatopluk. Od jeho předchozích představitelů, což je pravomocně odsouzený v trestním řízení pan Král, štafetu převzal pan Junek, takže pouze, aby bylo jasno, tyto jejich výmysly o tom, kterak jsem rozprodal, ukradl a nejlépe ještě ukryl někde v Panamě nějaký majetek, tak na to podali oznámení několikrát, vždy to policie odložila, protože to byly nesmysly. Takže to jenom chci říci, že je evidentní, že SBD Svatopluk docházejí argumenty k tomu, proč tady dneska jsme, tak vytahují se oprašovat po třetí. Ale já nemůžu nereagovat na lži pana Junka, které jsou opakované. Reakce byla, pojďme se bavit o H-systému. Takže jednoduše. Došlo k tomu, že první správce, pan Kudláček, dal jim některým, zase bavíme se o výseku, ne o všech, já jsem povinen dbát na všechny, dal některým nějaké jedné skupince souhlas k tomu, aby pokračovali, nikdy neslíbil, ani k tomu nebyl oprávněn, že pak následně jim ty domy prodá. Současně tento tandem, to znamená první správce konkurzní podstaty společně s tehdejším věřitelským výborem, kde byl SBD Svatopluk, vymyslel plán, jak dostat tyto majetky vlastně z konkurzní podstaty pryč. A sice ten plán byl takový, že nabídli cenu, kterou podporoval první správce, nehoráznou 10,5 milionu korun za všechny nemovitosti, co byly v Horoměřicích. Když tento návrh podporovaný prvním správcem došel na konkurzní soud, tak konkurzní soud pochopil, že tady není něco v pořádku, že tady hrajou nějaké hry. Výsledkem bylo, že okamžitě zakázal SBD Svatopluk i správce konkurzní podstaty tehdejšímu prvnímu, aby jakkoliv nakládal s tímto majetkem, a současně následoval další krok, a sice, že zbavil funkce správce konkurzní podstaty doktora Kudláčka a současně odvolal celý věřitelský výbor, včetně SBD Svatopluk, a to protože bylo důvodné podezření, že jejich kroky mohou vést k poškození konkurzní podstaty a ostatních konkurzních věřitelů. Taková je holá pravda. To se odehrálo v roce 99 nebo přelomu 99 až 2000 a od té chvíle všichni věděli, jak se věci mají. Máme 2018. Soud skutečně ale konstatoval, že jste při dostavbě v podstatě investovali do cizího majetku, protože to bylo učiněno bez rozhodnutí konkurzního soudu, jenom na základě předběžné dohody. Předpokládám, že jste se o tak vážné věci radili s právníky. Cítili jste tedy, že máte dostatečné záruky, že je všechno v pořádku? My jsme necítili vůbec žádné nebezpečí. My jsme se snažili konstruktivně završit krach H-systému tím, že
aspoň část, pokud to bude možné, toho projektu dokončíme a že těm lidem zajistíme nějaké bydlení. Nám se podařilo jako družstvu dostavět celkem 147 domů a bytů, které pak postupně jejich většinu pan správce rozprodal těm lidem a zbývá než jen ta lokalita v Hroměřicích, na kterou má zřejmě pan správce nějaký zvláštní zájem a nechápeme, proč ještě nereagoval na žádnou z našich nabídek, protože my jsme mu opakovaně posílali nabídky, na které pan správce nereagoval a neumožnil nám vůbec ty domy a ty nemovitosti si odkoupit. My jsme byli ochotni zaplatit tu hodnotu, která byla předtím, než jsme dostavovali. Tak je to spravedlivé a necítím vůbec žádnou potřebu sanovat chyby správce z našich úspor, aby on potom přerozděloval naše úspory dalším klientům. Tak a pánové, pane Monsporte, Pardon, pan Junek opět lže, takže to, co nabídli, byla opět tak nehorázně nízká cena, že věřitelský výbor ji projednal a jednotně všemi 5 hlasy zamítl. A chci dodat, já postupuju si myslím, vůči konkurzním věřitelům férově, pan Junek nedodal, že jsem zvolil vůči tomu, o co teďka jde, stejnou metodu, jaká byla zvolena vůči velkým přílepům a tehdy jsme uzavřeli s bývalými klienty H-systému férové dohody, které se uzavřely a naopak ta poslední bašta, kterou hájí SBRS Votopluk, mám dojem, že pod ní je něco skrytého, možná nějaké finanční transakce a mají strach, že jakmile oni přijdou tu poslední baštu, vypoje něco na povrch a možná se začnou bouřit jejich družstevníci, protože faktem je, že tam vládnou zřejmě zvláštní poměry. A skutečně, pánové, nejste ochotní uznat vy, pane Monsporte, alespoň kapku pravdy na tom, že dnešní verdikt by mohl být v rozporu s dobrými mravy. A vy, pane Junku, to, že i ostatní klienti zkrachovalého H-systému mají nárok na nějakou sanaci škod, řekněme. Jistě mají nárok na sanaci škod, ale ne z našich úspor. My jsme podruhé si zaplatili naše domy a předpokládáme, že náš stát se nás nějakým způsobem zastane a že nám pomůže vyřešit naší situaci. My jsme takhle, pan Monsport je bezesporu skvělý právník, ale není to člověk. Podívejte se na něj. Prostě on jedná podle svých škatulek, podle svých právnických regulí a je schopen poslat 60 nebo 70 rodin na dlažbu. Jsou to důchodci. Já si to vůbec nedokážu představit, jak ten člověk může spát. A na to já se, pánové, chci zeptat. Jestli by poprosím justice... ještě o možnost vyjádření, i když vím, že prostor je těsný. Chtěl bych touto cestou vyzvat. SBRS Votopluk se nebude líbit vedení. Všechny ty páni, které působily dnes dobře a sympaticky v televizi, pojďte se mnou komunikovat. Já o to stojím delší dobu, tak jak jsem vykomunikoval velké přílepy, ale dosud to nešlo, protože byla mezi náma zeď a to je vedení SBRS Votopluk. Já jsem člověk rozumný, jsem schopen dohod a hledám možná řešení. Vyzývám je, ti, kteří tam skutečně bydlí, půlka jich tam prý údajně vůbec nebydlí a pronajímají to, protože mají bydliště někde jinde, ti, co tam bydlí a jsou dotčeni, nechce se mnou spojí, navážou kontakt, mimo zeď SBRS Votopluk a řešení nějaké, věřím tomu, najdeme. Tak výzva zazněla jasně. Neměla by mít justice, když se díváme na tento případ, taky trochu lidský rozměr? Určitě měla. Tak, lidský rozměr. Ano. A může se zachovat lidský rozměr, když dá bonus této skupině 50 rodin a naopak řekne ostatním, bohužel máte smůlu, který jsme jim museli vylepšit a těm dalším pohoršíme. Pohybujeme se, znova opakuji, v režimu konkurzního zákona, to se tady jaksi zapomíná, takže doporučuji, vypravte se za těmi stovkami dalších klientů, kteří nemají nic, ani to, co mají tito, a zeptejte se na jejich názor. Mně se zdá, že právo cítit se ukřivděni, poškození mají všichni klienti H-systému, kterých je, jak jsme říkali, přes 1000. Zdá se vám od státu, od justice moudré takhle hazardovat s jejich důvěrou? Nezdá, určitě je to velmi nemoudré. A chápu, že se znovu pan zbývající klienti H-systému, kteří nejsou v těch domech, nemají nic, utopili tam 1 000 000 korun, by tomuto rozhodnutí zatleskali. Ano, když navštívíte, určitě budou. Určitě by nám měli závidět. Ale konkurs je o poměrném uspokojení spravedlivém všech, pardon, o tom vy nemluvíte. Tak ale dnes to zaznělo z úst soudce, že hledá, nebo že to bylo hledání té nejlepší možné varianty z těch nejhorších. Ale je vázan konkurzním zákonem, který ukládá povinnost dbát na zájmy všech, to znamená, já z toho nemůžu vydělit 50 rodin a nehledět na ostatní, nicméně znovu vyzývám,
bydlící v Horoměřících, který se to dotklo, spojte se mnou mimo zeď SBD Svatopluk. Ta vám filtruje informace, možná vám dává nepřesné, možná proto ti lidé v minulosti uvěřili, že tady byl nějaký závazný příslib a proto považují včerejší rozhodnutí vydané a dnešní dokumentované za nespravedlivé, za justiční omyl a tak dále. Jde o to, co jim bylo kdysi řečeno představiteli SBD Svatopluk. Trestně odsouzeným panem Králem a panem Středou. Já jsem běžný klient Svatopluku, teda jsem běžný člen Svatopluku, nejsem ve vedení, jsem normální člen a naprosto důvěřuji našemu vedení. Panu Královi naprosto důvěřuji. Je to důvěryhodný člověk, kterého jste vy zcela konstrukčně kriminalizovali a i když byl odsouzený... Pardon, soud ho pravomocně odsoudil. Ano, soud ho pravomocně odsoudil. Za poškození konkurzních věřitelů. Ale neprávem. Tak pojďme teď, pánové, k tomu, co bude dál. Co budete podnikat vy, pane Junku, a další družstevníci? My se zítra samozřejmě poradíme s našimi právníky. Pravděpodobně budeme reagovat na výzvu pana Monsporta a pokusíme se s ním spojit a dohadovat se tedy na nějaké možnosti, jak celou tu věc sanovat, ale nicméně teď je tady nějaký rozsudek Nejvyššího soudu a my se musíme zachovat tak, abychom nepřišli o to naše bydlení. Čili budeme se pravděpodobně muset obrátit na ústavní soud. Pane Monsporte? Opětovně po třetí a naposledy doporučuji těm bydlícím, těm ženám, které mi byly sympatické a které se nechtějí stěhovat a rozumím jim, že možná uvěřili špatným informacím, které jim v minulosti byly předány. Obraťte se přímo na mě, bez SBD Svatopluk. Já metody SBD Svatopluk znám 20 let a vím, k čemu vedou nebo nevedou. Věřím tomu, že jsme schopni nalézt nějakou dohodu. A můžete naznačit, jak byste si třeba obě strany nějaké oboustranně přijatelné řešení představovali? Pan doktor Monsport si představuje, že zaplatíme ještě jednou po třetí. Po třetí? To chápu, že se vám nechce. Protože si představuje, že z těch našich domů, které jsme si podré... Vrátím se k tomu. Budu rád, když to tak nebude. A my jsme samozřejmě ochotni zaplatit hodnotu, která tam byla, než jsme začali dostavovat ty domy. Pan doktor Monsport si pravděpodobně představuje, že to budou nějaké stovky milionů korun, ale to prostě je nemožné absolutně. Ti lidé jsou ochotní se složit na nějaké, dejme tomu, na nějakou částku, která bude pro ně přijatelná a vykoupit si ty nemovitosti, které byly odhadnuty předtím, než jsme začali dostavovat na 10,5 milionů korun, jak zde již padlo. My víme, že dneska mají ty nemovitosti, by měly hodnotu vyšší, jsme ochotni zaplatit víc, ale ne řádově víc. Prosím o reakci. Já tedy bohužel jako nerad se dotýkám pana Junka, ale opět, a to doložitelné listinami, opět si vymýšlí. Ten návrh, který jsem dal těmto osobám, které jsou ručeny, už před léty byl o tom, že já po nich nebudu chtít ty peníze, které investovali do dostavby. Já chci pouze hodnotu vlastně toho rozestaveného domu v té podobě, jak byl v době prohlášení konkurzu. To znamená, nechali jsme... To jsme vám posílali a vy jste nabídli směšnou cenu za rozestavěných 8 bytových domů a veliké pozemky pod tím 20 milionů korun. To byla legrace? Ne, tak si přečete znalecký posudek. Pánové, děkuji vám, že jste vážili cestu do Událostí komentářů, vážili čas. Doufám, že se to boření zdí mezi oběma stranami alespoň částečně povede. Josef Monsport a Martin Junek. Děkuji vám. Děkuji vám. Taky doufám. Děkuji. A my se pojďme podívat přímo do Horoměřic. Na místě je teď kolegyně Lea Surovcová. Leo, jak obyvatelé reagovali, když se tedy dozvěděli, že by se do měsíce měli ze svých domků vystěhovat? Tak my jsme teď před jedním z domů, kde se lidé celý den scházeli a řešili, co bude dál. A jak můžete vidět, ještě teď v těchto pozdních hodinách to pro ně rozhodně neskončilo. Je tady jich několik desítek a pořád rokují a řeší, co budou dělat. Na čem se shodují je to, že nikam nepůjdou, že nikde se stěhovat nebudou, protože za prvé nemají kam, za druhé nemají na to peníze a celý den tady panují velké emoce, velký šok, velký zmar a opravdu neví, jak dál. Já mám tady místní, jsou to klienti H-systému. Jeden z nich je Jiří Janouš a Richard Stadler. Co vám projelo hlavou, když jste slyšel ten verdikt dnešního soudu? Co jste si říkal jako první? No, byl to šok, absolutní šok pro mě. Byť jsme věděli, že teda správce konkurzní podstaty zhruba před 3 lety podal dovolání, tak jsme nečekali, že to takhle dopadne, protože předtím 2 soudy vlastně nám dali za pravdu, že tady nejsme neoprávněně.
Očekávali jste to? Vy jste to teď částečně říkal, ale čekali jste až takový verdikt? Ne, já teda ne. Místní tady mluvili o tom, že je odsud dostanou jedině násilím. Co vy? Máte nějaké zadní vrátka? Plánujete co dál? Ne, nemám a rozhodně odsud sám dobrovolně nepůjdu. A když k tomu dojde, jaký máte plán? Budete tady stanovat nebo jaké máte plány konkrétní? To nevím. To zatím neřeším, nevím. A vy, pane Stadlere, vy, jak jste připraveni na tu situaci? Máte vy nějaké možnosti? Už řešíte, co dál? Ne, taky nemám a taky nehodlám se tady vystěhovat, protože nikomu nedlužím, já ani všichni ostatní, jeden halíř. Čili pokud mě někdo bude chtít vyhodit, ať si pro mě přijde, když se mu to povede, tak budu. Vás je tady dnes v tuhle chvíli několik desítek. Co všechno řešíte? Co všechno mezi sebou plánujete? No, nikdo není ochoten samozřejmě z bytu odejít, protože to považujeme za náš majetek. My jsme to 2krát zaplatili. Ještě jedna otázka. Správce konkurzní podstaty dnes řekl, že by se s váma chtěl setkat, chtěl by s vámi ještě mluvit. Co vy na to? No to je pro mě veliký překvapení, protože za celou dobu tohle konkurzu jsem neslyšel od nikoho, že by mezi nás přišel, že by nám řekl, tohle to nejde, nebo udělejte to takhle a takhle. Takže že jsem velice překvapen. A když už teda mluvím správci konkurzní podstaty, tak chci říct, že zaslechl jsem někde v nějakých médiích dneska, že řekl, že jsme nabízeli směšnou částku 10,5 milionu korun za vodku. Samozřejmě, že my jsme to chtěli odkoupit, tohleto všechno hned po krachu toho H-systému, ale byly nám házeny klacky pod nohy. To, že to bylo 10,5 milionu, tak to bylo to, že si nechal původní správce konkurzní podstaty udělat soupis majetku H-systému a tady ta část, tady ta lokalita, ten pozemek byl za těch 10,5 milionů. Následně se měli zhodnotit ty jednotlivé stavby, v jakém byly stádiu. A konkrétně, když docházelo k tomu konkurzu, tak jsem napsal dopis na H-systém a tázal jsem se, v jakém stavu je konkrétně můj byt, nebo náš byt s manželkou. Zkraťte to. Jo, kolik do toho investovali. Dostal jsem odpověď a tu odpověď mám. A odepsali mě, myslím, že to byl pan Eliáš H-systému, že rozestavěnost v našem případě je asi 380 000. Já vám moc děkuji. To bylo od nás vše. Rozhodnutí soudu kritizovali někteří politici, včetně prezidenta Miloše Zemana. Ministr vnitra Jan Hamáček uvedl, že nechal prověřit ubytovací možnosti ministerstva a našel prý 17 bytů, které může nabídnout těm nejvíce postiženým, alespoň jako dočasné řešení. Ke kauze se vyjádřil i premiér Babiš a také nový šéf resortu spravedlnosti Kněžínek. Mě psali lidi SMSky, takže já jsem se ptal tady pana ministra spravedlnosti, jaký je ještě opravný prostředek k tomu, určitě je to jako nespravedlnost. Rozhodnutím Nejvyššího soudu v podstatě na úrovni obecných soudů ta věc je ukončená. Nicméně ještě právní řád dává jednu možnost a předpokládám, že téměř jistě i klienti H-systému využijí a od toho mají své advokáty, aby jim případně ten postup poradili, a to je stížnost k ústavnímu soudu pro případné porušení základních práv a svobod. A vysvětlení ministra spravedlnosti poslouchal taky Mikuláš Ferjenčík, poslanec Pirátské strany. Jak ten verdikt působí na vás? Hlavně je úplně neuvěřitelná ta doba od té kauzy k tomu verdiktu. To je 21 let. Ten pan Smetka, který to celé spískal, už si stihnul odsedět 12 let v kriminále, už je zase zpátky na svobodě a pořád ta kauza není vyřešená. To je úplně neuvěřitelná vizitka české justice. Tak to je asi ta hlavní věc, já si z té kauzy odnáším a to my se budeme rozhodně snažit změnit. Po telefonu se k nám teď připojuje taky Helena Válková, poslankyně za hnutí ANO a bývalá ministryně spravedlnosti. Paní Válková, máme tady 1000 poškozených, jak jsme už několikrát říkali, několik desítek z nich zřejmě tedy dvojnásobně. A teď o tom Mikuláš Ferjenčík mluvil. Ta doba, ta je neuvěřitelná. Dá se vůbec hledat někdo, kdo může za ten příběh a jeho rozuzlení nést zodpovědnost? Tak předně dobrý večer. Já jsem se seznámila s tím případem dneska mediálně. Rozhodnutí jsem neviděla, velmi mě také nepříjemně zaskočilo. To musím předně říci, protože jaká může být důvěra občanů v právní stát, když po 3 letech, protože někde jsem četla, že v roce 2015 rozhodly ty soudy a pamatuju si to ještě z té doby,
vlastně městský soud a potom vrchní soud, nemýlím-li se. A samozřejmě ti občané žili v domnění, že je to uzavřená věc, věděli, někteří z nich jistě minimálně, že bylo podáno dovolání z nejvyššímu soudu, ale ten nejvyšší soud teď dospěl překvapivě k rozhodnutí, které podle mého názoru je přinejmenším otazné nebo diskutabilní z hlediska právě toho, co zde už bylo řečeno, že právo na bydlení patří k základním lidským právům. Je to nález pléna ústavního soudu z roku 2000 číslo 231. Občanský zákoník nám také říká, že výkon práv a povinností v tom paragrafu ustanovení paragrafu 3 odstavec 1 nesmí být v rozporu s dobrými mravy. Je zde ve hře legitimní očekávání, právní jistota. Dobře, nejvyšší soud se rozhodl jít úzce formalistickým, pozitivistickým výkladem a myslím si, že mu ani moc tak nezáleželo, ale nevadilo. To, co je v těch základních principech občanského zákoníku, zásadách, které jsou v obecné části, že soukromé právo musí respektovat obecně uznávané zásady spravedlnosti a práva a že daný slib zavazuje. Dovolte, vstoupím vám do toho. Chci se zeptat, jestli si myslíte, vy oba politici, poslanci, že je ve vašich silách hledat nějakou cestu, aby se v takovýchto případech například, znovu opakuji, ten lidský přístup zohlednil a nehledělo se jenom na čistě formální znění paragrafů. Je to reálné, Mikuláši? Tak já jsem velmi zvědavý, jak k tomu přistoupí ústavní soud, protože i z toho předchozího rozhovoru je poměrně zřetelné, že ta kauza k němu zřejmě bude směřovat. Takže to samozřejmě je první věc. Ostatně ústavní soud právě tyto aspekty by měl v první řadě posoudit. A druhá věc je, jestli má nějakým způsobem do toho zasáhnout i politická reprezentace, že těch kauz minulosti, kdy ten formální postup je samozřejmě z hlediska práva má nějaké odůvodnění, ale z hlediska zdravého rozumu, že člověk si jednou zaplatí 1 000 000 za to, aby mu někdo jiný postavil dům, tam je podvedený, tak si ho postaví na vlastní náklady a pak se z něj musí vystěhovat do měsíce. Ještě s tím směšným odůvodněním, že dostali 14 dní navíc, to už je úplný výsměch. Tak samozřejmě to naprosto podkopává tu důvěru v právní stát a myslím si, že to je problém, který ta sněmovna bude muset řešit. Možná připomeňme politické reakce. Prezident Zeman se vyjádřil tak, že má pochyby o kvalitě a lidskosti českého soudního systému. Jiří Čunek, ten byl ještě tvrdší, řekl, že soudce je buď blázen, nebo neví, jak jde život. Jan Hamáček, je mi z toho lidsky zle. KSČM ta zvolila poněkud opatrnější stanovisko, nicméně řekla, že to je velmi špatná zpráva pro princip právního státu. Prosím vás o reakci, paní Válková. No, já vlastně už jsem jí řekla v úvodu. Já si osobně myslím, že to je špatný signál. A tady kolega Ferenčík naprosto vystihl jedno nebezpečí nebo riziko. Otřásáte důvěrou občanů v právní stát a v to, že se můžou spolehnout na soudy. Přitom oni mají i podle základní listiny práv a svobod a občanského zákoníku právo na právní ochranu a soudní ochranu. A občané tedy v tomto případě důvěřovali a teď je tady velmi překvapivé rozhodnutí, které vlastně rozmetalo tu argumentaci těch podřízených v uvozovkách, že oni skutečně nejsou podřízené, to slova do písmena, ale těch nižších soudů a přichází s řešením, které možná obstojí, když se na něj budeme dívat ve světle nebo optikou judikatury dosavadní a, jak říkám, striktně pozitivistickým výkladem zákonů. A musím tady předeslat ještě, že ten zákon o konkurzu a vyrovnání byl i právnickou veřejností vždycky vnímán, který byl zrušen koncem roku 2007 a nahrazen od 1. ledna 2008 insolvenčním zákonem jako norma, která je velmi špatná. Byl to federální zákon ještě z roku 1991. A proč už není dávno přepsaná, když je velmi špatná? Byly tam mezery, byl mnohokrát novelizovaný a byl zneužívaný v praxi. A tady... prosím, paní Válková, necháme teď reagovat pana poslance Ferjenčíka. Tak já jsem tam neseděl v té sněmovně,
když to přijímala. Nicméně tady zaprvé je vidět, že se pořád táhne ten relikt těch 90. let. A jak jsem říkal, ta kauza je z roku 97. A to je z doby, kdy byste byl malý kluk? No, jo, tehdy by mi pan Babiš mohl říkat, že jsem kluk a měl by to celkem opodstatnění. A samozřejmě i ten stav justice se od té doby nějak posunul, ale bohužel ty neuvěřitelné průtahy trvají i dnes. Já tam vidím skoro větší problém v těch průtazích. Druhý problém, velmi negativně do toho zasáhl ex-prezident Václav Klaus, který amnestoval ty zodpovědné za vytunelování toho systému a extrémně snížil těm obyvatelům možnost domáhat se náhrady u těch skutečných pachatelů toho zločinu. Děkuju. Tolik tedy... souhlasit, protože jestli můžu tedy doplnit... A prosím krátce už jenom. Prezidenta Klause byla opravdu takovým nešťastným vykřičníkem a poškození potom přestali mít možnost domáhat se vlastně svých oprávněných náhrad škod, které utrpěly právě třeba těmi různými krachy, protože pochopitelně ti hlavní pachatelé tím, že došlo k té amnestii, unikli trestnímu stíhání a poškození přišli o tuto možnost úhrady škod, které utrpěli. A já si osobně myslím, že paní Válková, prosím, už jenom velmi krátce. Ano, sama o sobě už vlastně generuje nespravedlnost, protože 20 let to je skutečně neomluvitelné, také na to judikatura Evropského soudu pro lidská práva, která říká, že v takových případech mají náhradu na odškodnění od státu oběti těchto dlouhých soudních řízení. Určitě to tam skončí, pokud to neskončí u ústavního soudu definitivně, tak si myslím, že to je případ do Štrasburku vhodný, bohužel. Děkuji Heleně Válkové po telefonu, která byla hostem Událostí komentářů, a taky Mikuláši Ferjenčíkovi. I vám díky. Díky za pozvání.